vychází standardně s programem prevence kriminality, který děláme s kolegou. Jezdíme po středních školách, tak to děláme společně s odsouzenými. Ale ti, kteří jsme měli v kapele v sedě, jestli vám to něco říká, tak trošku zvolili, kdyby se nám kapela rozpadla, zakládáme novou s novýma členama, takže pokud to půjde dál, tak třeba se dočkáte někdy, když přijedeme nebo přijedete, vyhodíme, že byste pak viděli i ty odsouzený. Dneska jsme to pojali besed ze zaměstnanci, a zbytek jsme civilní zaměstnanci, byť pracujeme s odsouzenýma většinou té pracovní doby, tak nejsme v uniformách, nemáme nárok po 15 letech na výstup, máme pouze na rozdíl od pedagogických pracovníků na školách rizikový příklad, takže děláme tady s těma lidma na okraji společnosti. A příslušníci jsou ve služebním poměru, jak jsem říkala, po 15 letech na výstupu, mají uniformy, zbraně a tak dále. To jsou ty standardní oblečení pro lidi, takže jste tak někdo utekl. Když uvidíte někoho takového, tak někdo utekl, protože utekl z věznice, to znamená ze střežené části, protože ti, kteří chodí různě na pracoviště, a i odsouzení se pohybují někde kolem vás, to byste se divili, kolik jich, kteří jsou momentálně ve výkonu trestu, ale jdou třeba na vycházku nebo jdou za prací, tak nikdy nemají tohle oblečení, tohle jsou, proto toto je to se říká takzvaně slangově, jako některé věci říká slangově pro nás, to je sintr, jo, to říkáš odsouzení, ale je to vlastně ústavní oděv, který se skládá z takovéto hrůzy. Tu mají v katě. A k tomu mají klíčko, šedé. A každá věznice tady má vytisklo ten název, takže tady máme kůři, jo. Po té naší besedě zkuste na YouTube, je tam pár písniček od té naší skupiny a nám se teďka rozpadla, dáváme ji dohromady, protože rozpadla se nám proto, protože na jedné akci se zrovna jeden odsouzený z té skupiny pokoušel přenést nedovolení nějaké látky, nějaké prášky, tablety a bylo to u něho najítý, takže proto dáváme dohromady teď novou skupinu. Jo? Do středené části věznice, se tam dostanete pouze jako eskorta nebo jako právník, jinak vás tam takhle vlastně nemáte šanci se do té středené části věznice dostat. A do středené části věznice, pokud se tam třeba tady je právník, tak je vyzván příslušníkama, jestli je má zbraň, alkohol, mobilní telefon, všichni znáte třeba z dovolení, když odlítáte z letiště. A u příslušníků, všichni jsou zbrojení, zbraní, obušek, pouta a mají vysílačky, takže na pokyn operačního střediska zasahují na místě, kde může být narušen ten ostrahové pásmo nebo nějaký jiný problém v ně, nebo i v té věznici, takže to je zásadní základní činnost, nebo tady takové věci. A ještě se zeptám, když jsme teda na to narazili, samotného mě to zajímá, jestli máte ty elektrické testy. A ty dálky, jak to nemáte? To jsem se přesně chtěla zeptat, kolik je to s ním lépe, to vypadá věci. Klasicky, máme dozorci, mají teleskopy, dozorci, když bych chtěla říct, že jaký je rozdíl u těch příslušníků. Jsou stráží, kteří jsou v jedné části a dozorčí služba jsou ti, kteří navádí odsouzený a jsou v přímém kontaktu s ním. Ten dozorce, jak řekl kolega, nemá zbraň. On má v podstatě pouze obušek a slzák a pouta. My civilní zaměstnanci nemáme vůbec nic. My jste si zbudovali postavení mezi nimi. Když tam bude někdo, kdo je takový submisivní typ, kdo se třeba bojí, on to z vás vycítí, že se třeba bojíte, proto je to prostředí je náročný, psychicky náročný, ale je to pro obrovné kusy a silné kusy jedinců, kteří si to, chcou tu pedagogickou práci dělat s těma odsouzenýma a přizpůsobí se a pochopí ten systém. Tím vás nechci odrazovat, ale prostě někdo je právě spíš pro ty děti, jo, ale někdo, když je pedagog, tak musí pracovat i s touhle částí společnosti. Rožnice jsou po třech, ale ty jsou na rodinu třeba pouze jen dvě, pak jsou rožnice po 10, 12, 13 odsouzení. Já jsem zažil, kdy třeba na té stejné rožnici bylo i 20, jo? A to jsme měli kapacitu nebo
tam 1100 nocovin. Za podvod, který přišla třeba firma a dluží ho prostě peníze. Takže pak je takový to soužití, která opravdu těžší. Ještě Peti, já bych tady chtěla ukázat, že odsouzení, kteří samozřejmě znají celá práva, tak by měli znát i své povinnosti. A o tom jsme tady měli, aby jsme vyžadovali od nich, protože někteří nemáme vůbec žádné základy návrhy, tak aby náležitosti vydržovali hlavně legislativy, nějaký vnitřní řád a tak dále. Takže chci říct, že přesně stanovené odsouzení tady tyhle fotky mají vlastně na nás týdna. Přesně daný, jak má vypadat, to jsou na ruško. V podstatě takový vojenský model, který někdo z vás si nezažil a nezažije. Takže ruško je přesně daný, jak má vypadat, kde má být jaký pouštář. Jak má být popsaná skřínka, co v té skřínce má mít, jak to tam má vypadat. Jak tady toto vlastně je, nemají odsouzení kytky, protože v rámci humanizace a estetizace jsme se snažili jim toto dotřát a co nám udělali, schovávali do toho vyhnáčů nepovolené předměny, takže už jsou bez kytek. Obrázky taky nemají. Všechno vlastně bylo vymyšleno, všechno jsme jim nabídli, ale vidíte, že pracujeme s tím, co pracujeme, takže se zase stahujeme zpátky a pouze na SPOčkách, což jsou specializované oddíly pro odsouzení s nějakýma porukama, tak můžeme jim dát kytičku, aby se nějakým způsobem, dejme tomu, ta terapie nějak vyvíjela. Všechno to má nějaký důvody, ale pro ty standardní odsouzení, pro ty plastiku, z toho, od toho opuštění. Sexuoložka, primářka, léč jsou medikovaní, dělají se terapie s nima a to jsou právě trestní činy na dětech, trestní činy na mladých, na ženách, znásilnění, pedofilie a tak dále. Takže to je specificky ten takovýto oddíl, není nikdy v republice sně jedinečný v tomhle. To je jediný oddíl specializovaný v republice v Kuřimi. A je to unikát, protože právě jsme zařídili, že jsou jako natahaní ti odborníci, že ti dojíždí do věznice, máme tam speciální tým lidí, kteří se těmhle odsouzeným věnují. Máme tam přímo vybavení, máme takovou palopletismograf, je to přímo detekovaný, zjištění, jaký stupeň deviace asi deviace, možná něco další poruch má, protože je ten odsouzený, to je jenom řeknu, to je taková spirála kovová, která se tomu odsouzenému dá na penis, jedou obrázky, může tam být dítě, může tam být žena, může tam být chlapeček a prostě jedou různý obrázky a vlastně ona ta spirála zachytává úplně míry, mikro nějaký záchvěvy, které by mohly vlastně způsobovat to vzrušení u něho. Poslední jeden z sadisků se dělal vyšetření, tam je to rozložený, zaseknutou sekerou do těla a tam vlastně nejvyšší stupeň toho sadismu v případě, že ho to vzruší. Jo. Takže i tohle se tam děje, sedí tam primářka, vyšetřuje se, vlastně musí se vyšetřit ten stupeň. Jako Perlička, když si se u nás vyšetřoval i ten odsouzený Dahlgren, tady spáchal už sebe, jestli si pamatujete kauzu v Ivanovicích na Brněnce, kdy tam vyvraždil tu rodinu, celou rodinu i hudebníků, tak vlastně i ten odsouzený se přijel na to vyšetření z jiné věznice, přijeli ho vyšetřit právě na ten čistý okna, aby věděli, jaký stupeň té deviace nebo té patologie nějaké je. To je vlastně navázané na ty toxiky, na to SPO, že když je tam ten feťák si 10 měsíců, projede ten program, tak pak jde na oddíl, kde ty lidi, kteří nechtějí užívat drogy. Vždycky je nějaký nástupní oddělení, kde se adaptuje odsouzený výstupní oddíl, kde se zase připravuje na ten výstup do toho civilního života. Pak máme oddíl pro prvovězení odsouzený ve vysokém stupni, takže to jsou lidi, kteří za to poprvé, ale mají horší trestnou činnost. Já třeba jsem pedagog pro prvovězení ve středním stupni, kde já vidím ten potenciál, že se s nima může pracovat ještě, že je zachráním, že ještě nejsou tak prizorní. A cílem je, aby se ty vězni, aby nepáchali tu trestnou činnost na nás všech, neokrádali nás, nebyli nás, nefetovali a nepropracovávali se do těch věznic, aby tam nebyla recidiva. A dávám otázku, samozřejmě pořád mluvím já,
pak víte, za, co způsobuje tu trestnou činnost 80% třeba odsuzených, kteří jsou ve věznici kuřili. Napadá na vás něco? Prosím? Ne, to je nejmenší. Nebo teď je to horký téma. Horký téma, protože to podle mě jsou třeba úplně zbytečný tresty, ale jinak řeším teďka insolvence a dluhovou problematiku. Ale největší problém bývá druhý. 80% odsouzených, kteří jsou u nás, jsou drogově závislí. 80%. Jako s kým pracujeme? A problém drog je prostě teďka fenomén na dnešní době a dnešní společnosti. Byť zrovna vy jste škola, kde asi jste humanitně zaměřený, je to škodí. A my jezdíme na školy, kde se s tím opravdu potýkají. A byli jsme dokonce na škole na nevýznamné Sučině, kde při té besedě byl konfrontovaný žák s učitelkou, která věděla, že on tam díluje. On slyšel ty vězně, který jim říkali, jako neberte to, protože skončíte jako my jsme uživatelé, dostali jsme se tak a on vlastně to nevydržel a konfrontoval, ale proč se díváte na mě, já to nedíluju. A my jsme u toho byli všichni, koukali jsme se jako a teďka, dobře, tak jdeme z toho dál. Takže i tohle může být... Já zmíním, na to určitě filmu se na to vybrat. Odlíčky vraždy. Nedávno je to zase povedli. My jsme tam vlastně na mým termínu, což byl ten bývalý příslušník té zásahové jednotky a do věznice, protože mi už se dostal vlastně na mozku. Takže my jsme tam pro něho udělali výtah, udělali jsme tam pro něho zvlášť ložnici, v které měl vanu, měl tam WC a měl tam vlastně takový bezbariérový přístup. Že to byl, a on tam spáchal sebevraždu v té věznici. Jezdil tam za ním i dokonce právník Ryžičas, který ho obhajoval na celou pravdu. Měl bych si říct, Orličtí vraždy, kdo to nezná, tak to jsou ty vraždy, kdy ty lidi zalívali a dávali do sudu a zavlažovali a házeli do orlíku. Jo, tak já vím, že nedávno potom nemocný dokument začal ta jedna, jak kriminalist vlastně ten remake toho příběhu. Tak oni vlastně tam jeli louk, myslím, že no. Aby vlastně to tělo nešlo poznat. Takže jste jsou čtyři písmena, které vám to vlastně v tom sudu rozpustí. Úplně na to.